Už? Piča, to smrdí. Zápalte Prahu. Pojďme, Hodně. Sparta Slavie. Huligán! Zalezu do řeky, děvčatům se tu nelíbí, naše milé trenírky. A my zase nedostáme, že cílíme do branky. Sláva je víc a víc. A říká celá ruka, výmrzá. Děvčatům se tu nelíbí, naše bílé trenýrky. A my zase radost máme, že tam jde do deky. A s kým? Venulkou! A s kým? Venulkou! A s kým? Venulkou! Kurva s kým? Venulkou! Jakou? Nepřemlou! On mi zapálil mikinu. Pičově to nehodí, jak se mu mohl zapálit. Děvčatům se tu nelíbí, naše bílé trenýrky. Na, tam máš zapáleno. A my zase radost máme. Máme co ser? To za piče. Andy, hlavně potom neukazuj to video. Ale ukážu. Na YouTube. No vole, ale to není na květa. No a? A myslím, že to poznal ty pičo. To je můj chotník, vole. A my zase máme. Tada. A do bublin koukám, postupu bublin kolem mě, letají až do mraku, až k oblakům. United! To jsou zvědavé, kdo to bude ráno uklízet. United! Really bubbles in the end. United! Hej, přejde! Baník, pičo, neopustíme tě! Baníčku, my jsme s tebou! Neopustíme tě! Baníček! Sešívaní, No. Sparta! Sparta!